Já jsem se nikdy nebránil debatě o regulaci podávání alkoholu v poslanecké sněmovně a poslouchal jsem veškeré argumenty, které v této věci padly a je pravdou, že zaměstnanci během své pracovní doby nemohou alkohol požívat, tak pokud poslanci během jednání poslanecké sněmovny rovněž nebudou moci konzumovat alkohol, tak je to podle mého názoru krok správným směrem a i proto jsem toto nařízení vydal.